Zaprvé se mi to strašně líbilo, protože ten scénář byl napsaný takovou jako svižnou formou a kombinovalo to žánr komedie a současně jako nějaký detektivní příběh. Já jsem to vnímal od začátku jako svého druhu grotesku a i tak jsem si od začátku představoval tu naraci. Po dlouhé době jsem se u scénáře jako dobře bavil. Ale mně se fakt vybavuje hlavně to, že se to dostočilo v noci. Hodně si pamatuju teda tu Roudnici, myslím, kde jsme točili právě ty kaskaderské scény a různý schnilý ryby, mezi kterými jsem ležel a tak to byly moje takový hezký prázdniny. Místo toho, abych je trávil s dětmi, trávil jsem je se schnilýma rybama. Hlavně jsem si říkal, že konečně budu mít příležitost nehrát postavu, která prožívá nějaký vztah s nějakou ženou nebo více ženami a řeší kolize těchto vztahů, ale naopak postavu, která svůj vztah k ženám má velice dobře vyhraněný, neboť Aaron Food, kterého hrají, měl 8 manželek a z toho, jak říká, jsou zaplať pánbůh všechny po smrti. Ale ja si myslím, že cesta k tomuto filmu je len sa zbaviť všetkých predsudkov, lebo je fakt, že je to film, ktorý je abnormálne nekorektný voči všetkým a všetkému, čo je ale na druhej strane veľmi sympatické. Že je tak cynicky nemilosrdný ku všetkým. A ty znovu nalej. Všem. I mýmu negrovi, ať vidí, jak se mohl mít, kdyby se narodil bílej. Ale je tam neuveriteľne veľa naozaj pre mňa aj humorných, aj kúzelných, aj tajomných scén. Je tam aj napätie. Hlavne je to podľa mňa naozaj niečo, čo momentálne minimálne v rámci nejakého Československa taký film tu nemáme, ani to dlho nebol a podľa mňa sa ešte dlho nikto nič také neodváži natočiť.